Rada hlavního města chce převzít nemocnici na Františku do správy města. Radní tak reagují na situaci, kdy si její zřizovatel, radnice městské části Praha 1, v listopadu loňského roku rozhodla vypsat veřejné výběrové řízení na soukromého provozovatele této nemocnice. Myslím si, že bychom neměli tu nemocnici dávat na 35 let soukromníkovi nějakou koncesní smlouvou, protože pak nebude zajištěno, že by tam zůstaly všechny obory, na které jsou lidé tady z centra zvyklí, a ta nemocnice má docela velkou spádovou oblast. Problémem nemocnice na Františku není to, že by fungovala špatně z hlediska medicínského. Problém je v tom, že ta nemocnice je dlouhodobě ztrátová a městská část Praha 1 ročně tuto nemocnici dotuje 50 miliony. Dalších 50 milionů bylo v podstatě investic za posledních 5 let, a jestliže v tuto chvíli bude na stole nabídka hlavního města, že si to převezme a bude dál provozovat toto zdravotnické zařízení, tak my určitě vyjdeme vstříc. Pražská nemocnice na Františku je jednou z nejstarších, ne-li nejstarší nemocnicí v zemi, protože lékařskou péči poskytuje už od poloviny 14. století. V současné době nemocnice disponuje 175 lůžky v 5 primariátech a pracuje v ní 73 lékařů a 133 zdravotních sester. Ročně je v nemocnici na Františku hospitalizováno přibližně 8 tisíc pacientů a dalších víc než 80 tisíc je ošetřeno v ambulantních provozech a specializovaných poradnách. Pro nemocnici na Františku by bylo vhodné, aby novým eventuálním partnerem, pakliže takový bude, byl někdo, kdo doplní to, co ty nemocnici chybí. A potom ta nemocnice bude mít daleko nižší ztrátu, protože nebude muset nakupovat formou takzvané vyžadané péče obory, které sama neprovozuje. Arnošt z Pardubic vysvětil nemocnici na Františku v roce 1354 a přesně před 650 lety vzniká na podporu nemocnice na Dace, kterou zaštítil český král Karel IV. Zda tedy nemocnice na Františku přejde pod soukromého provozovatele, anebo se na jejím předání dohodne magistrát s městskou částí Praha 1, to ještě ukáže čas, ale už dnes se všichni shodují na tom, že lékařská péče by tu měla být zachována. Milan Řepka, televize Praha.